Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí. A musím vám říct, že to utíká jako voda. Je to stejně zajímavé, jestli to cítíte vy starší, kteří nás posloucháte stejně jako já, ale čím je člověk starší, tak tím ten čas rychleji utíká. Zdálo se mi, jako kdyby to bylo včera, když jsem tady s vámi takhle hovořil a už je týden zase pryč. Ještě, že máme pořád hezké počasí. To je jediná optimistická zpráva, kterou tady můžu pronést. V první řadě bych vám všem, kteří jste nám zasílali příspěvky nejen na činnost Svobodného rádia, ale i na obhajobu při těch obviněních, tak bych vám chtěl moc a moc poděkovat. Bez vás bychom to asi se svými prostředky nezvládli. Tak ještě jednou moc a moc děkuju. Jinak co se týče těch mých kauz, zjistil jsem, že v podstatě se nejedná o to, co naši hosté říkají, jaké mají názory, protože nejsou stíháni. Stíhán jsem já, protože jsem se dozvěděl, že hlavní důvod toho všeho je umlčet Svobodné rádio. Oni moc dobře vědí, ty, co nás poslouchají, i v tuto chvíli nás poslouchají za peníze, za plat, jako pracovní náplň, tak moc dobře vědí, kolik nás poslouchá lidí, že stále posluchači přibývají, stále více a více lidí chce slyšet pravdu. A to se jim nehodí. Proto tedy mě obvinili naprosto nesmyslně v pořadu kvůli Katyni. Obvinili kvůli tomu celý spolek, což je o to horší, protože je to právnická osoba. Obvinili mě z pořadu s paní Pekovou, tam zatím to je úplně u ledu. Jedině, co se stalo, že policie Kladno, kriminálka Kladno si vyžádala záznam tohoto pořadu, což jsme udělali, protože oni zřejmě na té kladenské kriminálce asi nemají počítače, aby si to vzali ze archivu, protože naše pořady jsou všechny v archivu. My se nemáme za co stydět a nemusíme se nikoho bát. No a paní doktorkou Pekovou jsem nedávno mluvil, ještě po tom, co tady byla v rádiu, nic, žádná výzva k podání, vysvětlení, vůbec nic. Stejně tak Martin Koller, kvůli kterému jsem byl, kvůli dvěma jeho pořadům, tedy společným pořadům, jsem byl obviněn v kriminálku v Brandýse, ani ten nedostal předvolání. A když jsem se bavil s lidmi, kteří právo znají, já mám veliké štěstí a díky Ivanovi Kratochvílovi. Já mu to už říkal, ale ještě mu musím jednou zavolat. Díky za tip na advokátní kancelář, která nás zastupuje, protože jsou opravdu skvělí. Pan advokát Radek Jilk je opravdu skvělý a moc mi pomohl. Řeknu vám proč. Když jsem byl poprvně na tom ústředí toho protiteroristického a protiextremistického oddělení policie. Ono to je současně, je to úřad pro odhalování organizovaného zločinu, to znamená, to je to nejhorší z policie, co může být. Tak jsem tam šel a dostal jsem radu od advokáta, který nebyl mým právním zástupcem, abych nevypovídal, což jsem udělal. Ale teprve potom jsem se dozvěděl, až když už se mnou pan Radek Jilk byl, že jsem vždycky, když jsem byl u výslechu, vydal prohlášení, že s tímto obviněním nesouhlasím vzhledem k ustanovení článku 17 Ústavy České republiky a Listiny základních práv a svobod, kde v obou těch článcích se píše, že cenzura je nepřípustná, svoboda slova je zachována, nesmí být nikdo kvůli svobodě slova a trestán. Takže a zároveň jsem tam na radu právě svého právníka řekl, že na doporučení svého právního zástupce odmítám vypovídat. Proč
A on trval na tom, aby to tam bylo v tom protokole zapsáno. Mám ty protokoly k dispozici. A teď si představte, že jak v tom protiteroristickém oddělení policie a protiextremistickém a úřad na odhalování organizovaného zločinu, to do toho tuto větu, kterou jsem tam pronesl na radu svého právního zástupce, nenapsali. Moc dobře věděli proč. Oni spolehali na to, že si toho nevšimne, co pak já nejsem vzdělán v tomto, ty paragrafy já to neznám, ale že si toho nevšimne i můj právní zástupce. Mýlili se. Takže on mi doporučil, abych to nepodepsal, dokud se tam neobjeví onen dodatek, že odmítám vypovídat na doporučení svého právního zástupce. Takže oni to museli přepsat a tuto větu tam dali. Je to velmi jednoduché, protože, a to jsem se taky dozvěděl od něj, zatímco při jednání u soudu obvinění může lhát ve svůj prospěch, při vyšetřování policie lhát nesmí, aby nebyl policií obviněn z křivé výpovědi a když odmítne vypovídat bez tohoto dodatku, zmaření úředního výkonu. I když oni vám tam napíše, když vám tam říkají, že máte to poučení vždycky dávají, tak tam sice řeknou, že máte právo nevypovídat, pokud byste si výpovědí uškodil sobě nebo svým nějakým blízkým. To ovšem neznamená, že bych nemohl být obviněn. No a to též se opakovalo v Brandýse nad Labem. Opět jsem vydal toto prohlášení, že nebudu vypovídat s odvoláním na Ústavu České republiky a na základní listinu práv a svobod. A opět jsem tam jasně řekl, že na doporučení svého právního zástupce nebudu vypovídat. A opět to v tom protokole, tato věta, tento dodatek chyběl. Takže se opakovalo to, co z toho Perštýna. Museli to přepsat a chcačky, nechcačky to tam museli dát a teprve potom jsem ten protokol podepsal. Od té doby se zatím nedělo nic. Ale z toho, že jsem stíhán za pořad o Katyni, kde nebylo ani jedna jediná věta, kterou bychom my tři, co jsme tam byli, a to já, Josef Skála a Jiří Šifrín, spisovatel, kterou bychom spochybňovali zavraždění o něch zhruba 12 000 polských důstojníků a civilistů, nebyla tam jediná věta o tom, že bychom znevážili památku těchto obětí, nebyla tam jediná věta o tom v celém tom pořadu, že bychom znevažovali a podporovali nějakou genocidiu, jak se to tam bylo uvedeno. Proto je předpoklad, že ten soud, protože jsem přesvědčen, že k soudu dojde, pokud by nebyl politicky zaměřen, tak by měl tu žalobu odhodit, protože my jsme tam nic takového neřekli, z čeho jsme obviňováni. A teď řeknu proč. V prvé řadě to je Spolek Svobodné rádio, celý obviněn, a potom v této kauze Katyň jsem obviněn já. Bylo by to poprvé, kdyby moderátor byl souzen za moderování pořadu, kdy dává dotazy a kdy si vybírá témata. Žádný moderátor zatím takto odsouzen nebyl, nebo souzen. Takže proto jdou proti mně. Josef Skála je velice fundovaný, vzdělaný, inteligentní člověk, je kandidát na prezidenta a ze všech kandidátů, kteří se zatím vyrojili, je jediný, a to musím znova zdůraznit, je jediným kandidátem na úřad prezidenta České republiky, kterému by Svobodné rádio dalo svůj hlas. Žádný jiný kandidát pro nás není, a to opakuju, není vhodný a není vůbec přijatelný a není možný. Takže to byl taky důvod, proč se na tu Katyň takhle vrhli. A co se týče spisovatele Jiřího Šifrína,
On si totiž dovolil strašlivou věc v dnešní situaci. Už před časem několik dlouhou dobu sbíral veškeré dostupné materiály a napsal skvělou knihu, kterou jsem tady četl, Bůh synergie, a je to především o životě a konání a činech Josefa Vysarionoviče Stalina. A ejhle, zatímco nevzdělaný Chruščov ze Stalina udělal kult osobnosti a zločince nejvyššího, tak podle dochovaných a odtajněných dokumentů tento člověk z toho nevyšel tak zle, jak se líčí. To byl další důvod, proč Katyně a proč je obviněn i spisovatel Jiří Šifrín. Zkrátka se jim nehodíme. A ty dvě další, tady tedy jsou dvě obvinění, celý spolek Svobodné rádio a já osobně. A ty dvě další vyšetřování už jdou jenom proti mně. Oni totiž chtějí jednu věc a ptali se mě, kolik mám důchodu a jestli jsem někde zaměstnán. Oni totiž chtějí, ono se říká stokrát nic umořilo osla, a oni totiž chtějí mě zaprvé zastrašit, znechutit, abych si řekl, no mám já to ve svých 73 letech, plus teda už pryč, vůbec zapotřebí. To za prvé. A za druhý, každý člověk, který je obviněn policií, si musí vzít právníka, kterému věří, který za něj se pere. Oni mi sice nabídli, když jsem v podstatě chudý člověk, že by mi přidělili právníka obhájce ex offo. Prosím vás, za prvé, tyto obhájci ex offo jsou mladíci, kteří nic neumějí. A za druhý, jsou to systémoví právníci, to znamená, že ten by mě ještě škodil, než pomáhal. A tak oni moc dobře vědí, že to stojí peníze. I když ta advokátní kancelář mi sdělila, že nás nechce odrbat na kůži, tak to stejně stojí nějaké peníze. Zadarmo nikdo nedělá v dnešní době. A to byl druhý důvod, proč se obrátili na mě. Ten hlavní důvod je umlčet Svobodné rádio. Ono to není tak jednoduché nás vypnout. My totiž jsme zapsaný spolek, odsouhlasený ministerstvem vnitra, a pokud by tato vláda a pan Rakušan jako ministr vnitra naše rádio z moci úřední vypnul nebo nakázal providerům, aby nás nepouštěli, tak se zásadním způsobem postaví proti platné ústavě České republiky a proti listině základních práv a svobod, která je nedílnou součástí ústavy České republiky a právního řádu v České republice, a tak se snaží to udělat takhle. Samozřejmě toho využila velká spousta těch, říká se jim, sluníčkáři a nenávistní lidé, kteří mě zahlcují maily, některé z nich jsem tady četl, teď už to dělat nebudu, protože jim nebudu dávat ani sluchu tady v rádiu, kteří mě přejou to nejhorší, co může být, dokonce i smrt. Zatím se ale nestalo ani jednou, že by mě někdo vyloženě smrtí vyhrožoval, protože podle mého právního zástupce, kdyby se něco takového stalo, okamžitě bychom dávali na tohoto pisatele trestní oznámení. A protože to je organizované, tento odpor proti všem, kdo hlásá pravdu, tak si na to dávají velký pozor. Oni moc dobře vědí, jak narůstá poslechovost. Oni moc dobře věděli, i u tom pořadu v roce 2022.7. o Katyni, že k tomu pořadu na těch sociálních sítích bylo asi 80 lajků. Všech 80 lajků bylo pozitivních, souhlasných, a sami do tohoto protokolu, který mám k dispozici, uvedli, že tam nebyl ani jediný negativní ohlas. Tak je to přece naprosto jasné. Takže vážení přátelé, díky vám, díky vašim příspěvkům jsme si mohli dovolit zaplatit advokátní kancelář, a já věřím, že jsme díky Ivanovi Kratochvílovi vybírali dobře a že to celé všechno ustojíme. To je jenom polovina. A druhá polovina, že
dokud mě nezavřou, dokud nezruší z moci úřední svobodné rádio, takže všichni jsme se shodli, kdo tady vysíláme, na tom, že budeme vysílat dál, dokud to půjde. Já jsem dneska dostal jsem spoustu mailů, ale jeden ten mail jsem dostal, který mě potěšil. Ono jich bylo víc, i SMSky, že dřív se poslouchalo Svobodná Evropa, teď se poslouchá Svobodné rádio a oboje dvoje je rušené. My to máme udělané tak, že nás tady moc příliš rušit nemůžou. No a tak to dělají tak, že vyvíjejí nátlak na různé poskytovatele internetových služeb. Těch je strašně moc, aby to bylo slyšet všude možně, tak jich je strašně moc, pokrytý je celá republika, v podstatě celý svět. A jestliže jim Biskal, nebo tenhle ten UONCZ, tak řekne, rušte to, ať to tam nemohou poslouchat, nebo přijdete o licenci, nebo přijdete o živnostenský list, protože to je snad na živnostenský list, já nevím. Ti stateční to neudělají, protože vědí, že to není vůči tomuto nátlaku opora v zákoně. Ale pak jsou taky někteří, kteří to udělají a to je potom to, když nám lidi píšou a volají a píšou SMSky, nám to strašně vypadává, musíme si to poslechnout z archivu a tak dále a tak dále. Není to vina naše, protože my jsme vydali poměrně dost velké částky peněz na to, abychom byli zabezpečeni. I teď už bychom měli mít, podle sdělení, a znova říkám, já to i technice moc nerozumím, bychom měli mít už v cizině tu doménu, nebo jak se to říká, místo té CZ, tam je něco jiného, com, myslím. A na to oni nemůžou. Jako to CZ nic, to vyplo, ty weby, tam oni na tohle tu mezinárodní cizí com nemůžou. Ale můžou to dělat u těch providerů, u těch poskytovatelů internetu. Ten nátlak. Je to udělané tak, jak jsem se dozvěděl, že když si do vyhledávače dáte svobodneradio.cz, automaticky se to přehodí na tu novou koncovku, automaticky, a měli byste normálně poslouchat. Takže to je jenom, co se týče té mé kauzy a poděkování vám všem, opravdu ohromné poděkování vám všem za příspěvky, jak na moji obhajobu a obhajobu spolku, protože jsme museli platit zálohy dvě, jak na spolek, tak na mě osobně. A kolik to bude stát, nevíme, to podle toho, jak se to bude vyvíjet. Není to nic laciného, ale představte si, že jsem dostal od vás, od posluchačů, tipy na dva právníky. Jeden právník, který vůbec ani nebyl z Prahy, byl od někud z Moravy, tak ten si řekl o 500 tisíc zálohy. No, protože by jezdil na jednání z Brna do Prahy. A ten druhý o 200 tisíc. Takové to peníze jsme jim nemohli dát, takže jsem poděkoval. A máme tedy právní advokátní kancelář, která je na naší straně, tak říká, že si nebudou brát žádné přemrštěné částky, tak abychom to mohli uplatit. Takže díky vám jsme si je mohli vzít a doufám, že s jejich pomocí je tam pět právníků, všech pět právníků je seznámeno s mým případem všemi, takže jsem přesvědčen o tom, že s jejich pomocí to dobře dopadne. Tak, další věc. Já jsem s hrůzou, já nesleduju mistrovství světa v hokeji. A to už, já už sport, když jsem sledoval sport velice podrobně, znal jsem všechny třeba olympijské vítěze a mistry světa, já nevím, všechno možné. Pamatoval jsem si i ty výsledky, ale už 10 let to nedělám. A řeknu vám proč. Protože to kuberténovské heslo se dávno a dávno vytratilo a protože veškeré velké sportovní události a akce
plně ovládají globalisti, jejich peníze a všechny zisky plynou těm globalistům. To je jeden fakt. A tak se třeba stalo, že kdybych nebylo to mistrovství světa v hokeji v Rusku, kdy jsme ve finále, tehdy v památném finále, hráli ze Slováky a vyhráli jsme, tak kdyby to bylo někde jinde, tak bychom tam do toho finále se nemohli dostat. Ani my, ani Slováci. Protože pro ty globalisty ani Slovensko, ani Česká republika není atraktivní soupeř. Dělá se to všechno tak, aby bylo finále pokud možno buď Švédsko, Finsko, Spojené státy nebo Kanada. Ty totiž tyto státy přinášejí největší zisky. A taky jsem se dočetl, že to finále v tom Rusku, já už si nepamatuju, v kterém roce to bylo, bylo jedno z nejméně televizně sledovaným finálem hokejového mistrovství světa. Protože ta zmanipulovaná veřejnost, jak Českou republiku, tak Slovensko neuznávají. No a teď, v posledních letech, neovládá sport ono kuberténovské čestné zápolení, ale politika. Prachy globalistů a politika. Protože to, co se děje teď ve sportu, tak to mě jenom utvrdilo v tom, že už to nemá se sportem vůbec nic společného. Je to v podstatě politický boj a je to boj celého světa proti Ruské federaci. Takže se toho o tom moc nezajímám. Nicméně si o tom přečtu na tom internetu. A zjistil jsem tam, že český národ je nejhorším evropským národem, co se týče té nešťastné války na Ukrajině. Určitě to mnoho z vás ví. Naši fanoušci v Helsinkách, nebo kde se to hraje, ve Finsku to je, tak tam přinesli do zápasu našího, nevím s kým, ukrajinskou vlajku. No, pořadatelé tam vyrukovali a sebrali jim tu ukrajinskou vlajku s tím, že Ukrajina jako stát se tohoto mistrovství světa neúčastní, neprobojovala se tam, tudíž podle regulí mistrovství světa smějí být v ledišti pouze symboly a vlajky států, které jsou na tomto mistrovství světa zúčastněné. Tak jim to sebrali. Naši se strašně ty fanoušci rozčilovali. A představte si, dneska prý, když jsme hráli se Spojenými státy, vyhráli jsme 1-0, já jsem rád, tak oni tam udělali to, že tam dali prázdnou nějaký papír nebo látku a napsali tam velkými písmenama yellow a blue, žlutá a modrá. A byli strašně nadšení ti naši fanoušci čeští, jestli to byli Češi. Jak tam dokonce jeden fanoušek napsal, že s těmi pořadateli krásně vyjebali. Žádný jiný stát, žádný jiný fanoušek na tomto mistrovství světa neudělal něco podobného, co udělali ty naši zmanipulovaní čeští fanoušci. Na druhou stranu jsem se dočetl od západních ekonomů, kteří předpovídají, že Česká republika v té nadcházející ohromné krizi, jak finanční, tak energetické, tak i potravinářské, Česká republika na to doplatí ze všech států Evropské unie nejvíc. Ten propad, ta drahota bude u nás nejhorší. A to prosím psali renomovaní ekonomové a dokonce i čeští někteří ekonomové to připouštějí, že ty dopady na českého občana budou naprosto nejhorší z celé Evropy. Podívejte se například jenom, určitě víte, že největším tahounem české ekonomiky jsou automobilový průmysl. Já už jsem tady před lety říkal, že země, která si svůj HDP založí na automobilovém průmyslu,
takže páchá sebevraždu v tom případě, že by se něco s těmi automobily stalo, nebo že by se něco stalo s penězi, s pohonnými hmotami a drahotou. Protože automobil je zbytná věc. Když na automobil nemám, tak si ho prostě nekoupím. Když nemám na provoz toho automobilu, protože je drahé pohonné hmoty, no tak si nechám ten starý na ty nejnutnější cesty, nákupy a lékaře a podobně a nebudu kupovat nový auto, když s ním stejně nemůžu jezdit. To znamená, že automobilový průmysl při jakékoliv ekonomické krizi s dopadem na konečného spotřebitele, tedy na občana, je nejvíce ohroženým průmyslovým odvětvím ze všech odvětvích vůbec. No a teď si představte, já tady dostal maila, kde mi píšou, že tady. Představte si, že jenom naše Škodovka v Rusku přichází o ohromné miliardy, protože my jsme tam prodávali 10 000 aut ročně. Rusko bylo jedním z největších odběratelů Škodovek. Dokonce se tam stavěl a snad byl i v provozu škodovácký závod. Teď prohlásila ruská strana, že díky tomu našemu postoji, kdy nás prohlásili ve spolu se Spojenými státy za největší nepřátelé Ruské federace, tedy my a Spojené státy, takže z České republiky nekoupí jediné auto. Jedno jediné auto nekoupí. A ta fabrika, která vyráběla Škodovky v Rusku, se zavře. Takže takhle to vedou naši páni, kteří jsou u moci. A to je opravdu něco, co nás nejvíce postihne. Druhá věc je potravinářská nesoběstačnost. Není to tak dlouho, co jsem tady měl pana evropského senátora za SPD Ivana Davida a bavili jsme se o tom, že na jeho popud SPD dávalo návrh, to bylo za minulé vlády ještě, teď to dali znova, neprošlo to, na potravinovou soběstačnost s tím, že v prvních dvou letech by od přijetí toho zákona by měli museli mít ty řetězce, ty supermarkety, minimálně 50% zboží českého původu, to znamená zemědělských výrobků, které lze vypěstovat a vyrobit z vlastních zdrojů v České republice, a po dvou letech 70 až 75%. A tam v tom návrhu bylo 70%. Samozřejmě to bylo to smeteno tehdy Babišovou vládou ze stolu. Teď se oznámilo, že Ruská federace ovládla Černé moře a přístavy, ukrajinské přístavy v Černém moři, a že nepropustí do Černého moře a dál přes Dardanely, Bospor do světa ani jednu jedinou loď s obilím, jak z provenience ukrajinské, tak z provenience ruské. A to do té doby, než svět odvolá sankce proti Rusku. Podívejte se, v archivu to najdete. Jmenuje se to 200 let americké agrese. Pořad, který jsem tady dělal, je to v archivu. 200 let Američané napadali cizí státy. Tam, kde napadli stát, tak tam to stálo vždycky za drek. Několik prezidentů po sobě tvrdilo, naposledy jsem to slyšel od Bidena, že kdekoliv na světě se něco stane americkému občanu, je to jako, kdyby se to stalo celým Spojeným státům, a Spojené státy tam vyšlou své vojsko, aby ty americké občany uchránilo, ubránilo, a to i bez souhlasu, třetí země, to znamená té země, kde se to stalo. Američani to dokonce mají jako doktrínu. A podívejte se, 8 let
byla páchána zločinnost na Donbas a Luhanskou republiku a Doněckou republiku. Za 8 let tam zahynulo na 15 tisíc lidí, především civilistů. A v té aleji andělů, která na české Wikipedii musela být stažena a je stažena, tak tam už teď je 106 hrobečků malých dětí. Těch dětí bylo samozřejmě obětí mnohem víc. Nikomu to nevadilo. A když se pro ty tajné služby zřejmě, a je to dneska veřejné tajemství, když se dozvěděli, že se tam chystá velká ofenzíva na Donbas a Luhansko, kde by docházelo ke genocidě ruského obyvatelstva, rodem ruských obyvatel, nikoliv ukrajinských, ale ruských, protože tam je většina Rusů, tak je Rusko předešlo. Protože si chránilo své občany, své obyvatele. A teď si vemte, že o tom se mluvit vůbec nesmí. O tom, že to dělají Američani všude možně po světě, o tom se nemluví. To je v pořádku. A mluví se o tom, ať jsou sankce vůči Rusku. Jak to, že nebyly sankce proti Spojeným státům, proti Francii a Velké Británii, když se napadla Jugoslávie, která nikoho neohrožovala. Byly tam tisíce mrtvých, šíleně rozbitá země. Nikoho nenapadlo, ani Evropskou unii, aby uvrhla sankce na agresory. Za vším totiž, co se tady to svinstvo děje, tak je anglosasové, Američané a především Angličané. A Angličané už mají neuvěřitelný zájem o to, aby zrušili ruský stát jako celek, roztříštili ho na malé kousíčky, divide et impera, rozděla panuji, proto taky musela padnout celistvá Jugoslávie, a vydrancovat její nerostné bohatství. A teď se diví, když Rusko chce, aby svět odvolal proti němu sankce, a on, že dá světu obilí. Všechny státy Evropské unie, já teda vím pozitivně, že už to vyhlásilo Maďarsko, Polsko, vyhlásilo to Holandsko nebo Nizozemí, myslím, že i Německo, že se nebudou prodávat potravinářské komodity, včetně potravinářské pšenice. Česká vláda to neudělala jako jediná v Evropě. Teď to udělali, před časem to udělala i Indie, která s tou válkou nemá vůbec nic společného. Zakázala vývoz. Rýže zakázala vývoz obilí. Když se ptali novináři pana premiéra Fialy, proč prodávají a povolil stát prodej obilí třeba do Polska, na stojato. To znamená, že dneska se za velmi nízkou cenu prodává obilí, které ještě nevyrostlo. Dneska se prodává příští úroda. Tak prohlásil pan premiér, že tento zákaz by odporoval volnému obchodu Evropské unie a že si to Česká republika nemůže dovolit. Jak to, že si to mohlo dovolit Maďarsko? Jak to, že si to mohlo dovolit Polsko? Jak to, že si to mohli dovolit další státy Evropské unie? Protože my máme nejhorší vládu pro vlastní lidi z celé Evropské unie. Tady máme vládu, která nevládne a nestará se o české obyvatele. My tady máme vládu, která plnými hrstmi rozhazuje zlato, myslím jako obrazně, lidem, kteří si to ani mnohdy nezaslouží. Už teď přiznala tato vláda, že minimálně 100 000 lidí Ukrajinců si odvezlo dávky, které tady dostali, na Ukrajinu zpátky, a to ještě nevědí, kolik u těch lidí tady opravdu ve skutečnosti bylo, protože ze začátku vůbec nedělali žádnou evidenci, kontrolu, vůbec nic. A dokonce na mainstreamu jsem četl, myslím, že to bylo na Seznam zprávách nebo na IDESu,
že jsou už v povědomí policie gengy, které sem dovážely z západní Ukrajiny, kde se vůbec neválčilo. Tam je nejbližší válečné ohnisko 500 kilometrů. Takže sem dováželi, pokud možno co nejširší rodiny, nejrozvětvenější rodiny, kteří sem přijeli, dostali dávky 5000 na osobu a měsíc, šli si udělat konta v bankách, dostali od banky jako vklad, jako pomoc ukrajinským chudákům, válečným uprchlíkům, i když tu válku viděli asi tak jako my, tak jim tady ještě 2 500 korun, na což to ty Ukrajinci všechno vyzvedli, zaplatili si hotel, vyspali se a druhý den to vezli zpátky a už se ví, že se tyto rozvětvené rodiny, a jsou to celé gengy ukrajinské i české, které se tím živí, takže je opakovaně sem vozí každý měsíc. Už nás to stálo asi 15 nebo 16 miliard korun. Teprve teď prohlásil pan Rakušan, že se budou muset dělat kontroly pasů, jestli vůbec se jedná o Ukrajince a jestli se jedná o válečné uprchlíky. Já jsem, jedna z našich posluchaček mi napsala mail, pražská, že viděla luxusní SUVčko Lexus stát v Praze před prodejnou Cartier. To je prodejna, která pro obyčejného českého člověka vůbec nemá smysl, protože na ty věci, co tam prodávají, nemáme peníze ani zdaleka. Na čest toho vylezly dvě mladé, přepichově oblečené ženy a jeden mladý člověk, kluk, i když je na Ukrajině platný výnos prezidenta Zelenského, že se nesmí mladí muži dostat z Ukrajiny ven. Jak je vidět, peníze dělají všechno, takže se sem dostal. A za nějaký čas vycházeli ven obtěžkány ty ženy i ten kluk balíčky. Stáli na zákazu zastavení. Policajti si jich nevšímali, protože měli ukrajinskou značku. Nakoupili si, sedli do Lexusu a odjeli. Pátek tady byla u nás přímo ve studiu Kladno Monika Piloni a v tu dobu to tam viděla taky. Bylo tam zase jiné ukrajinské auto, byl to SUVčko Mercedes. Ale situace se opakovala. Dvě dámy si tam šly nakoupit, vrátili se obtěžkány balíčky, nasedli do auta, které nikdo neodtahoval, nikdo nepokutoval, jenom protože to je ukrajinské auto, a odjelo. A já se ptám, pro koho je tady vláda? Česká vláda. Pro českého občana? A nebo pro Ukrajince? Dokonce i ukrajinské děti budou přijímány do škol bez základního oočkování. České dítě, které nemá to základní oočkování, tak ho nevemou do školy. Ukrajinské děti uočkovány nejsou, protože na Ukrajině je zdravotní péče v troskách tak drahá, že si to normální lidi nemůžou dovolit, takže se léčejí tím, že chodí do apatiky, do lékárny a ten lékárník jim nebo lékárnice jim řekne, no tak na tuhle nemoc by mohlo pomoct tohle nebo tohleto, tak si to kupte. Ty děti nejsou očkované, nebudou očkované a budou muset být přijaty do škol. Pro koho je tato vláda? Petra Fialy. Pro české děti nebo pro ukrajinské děti? A další věc. Česká vláda v rozpočtu snížila pravidelnou platbu zdravotním pojišťovnám o 14 miliard korun. Kvůli tomu byly obstrukce ve sněmovně, především SPD. Ale zároveň tady uznávají, že je 400 tisíc nových státních pojištěnců, těch Ukrajinců, co přišli. Ti nikdy nepřinesli do českého rozpočtu ani jeden jediný halíř. Ale musí mít péči zajištěnou tak jako člověk, v mém případě člověk, který celý život platil daně i na to zdravotnictví a v podstatě až do vysokého věku jsem ho nepotřeboval a v podstatě ho nepotřebuju ani moc teď, jenom beru vzhledem k věku prášky na srdce a na tlak,
a to mi ještě pošlou po telefonu, takže to zdravotnictví nějak nezatěžuju. A ty léky si samozřejmě doplácím. Ukrajinci ne. Takže čeká se všeobecný kolaps ze zdravotnictví a školství. A to všechno prosazuje vláda Petra Fialy. Takže vážení přátelé, teď budou, ono to utíká rychle, zanedlouho komunální volby. V Praze mají ty komunální volby statut krajských voleb. Měli bychom mít rozum do hrsti a neměli bychom volit ani jednu ze stran, které jsou v té pěti koalice. Protože musíme si uvědomit, třeba jsem tady dostal mail od jednoho našeho posluchače, tak, takže tady jakýsi Spike Jones, dnes v 19.45, teď mi to přišlo, takže ono mě říká, že jsem bolševik, teda ten člověk blbeček vůbec nechápe, že já jsem proti komunistům bojoval, byl zavřený ve vyšetřovací vazbě, vyhozený z práce kvůli boji proti komunistům. A vůbec tohle to neví. A jenom proto, že tady říkám pravdu, která tady je, tak mě takhle nadávají. Víte, tyhle ty lidi, to opravdu těch idiotů je víc a víc, takže já už to ani nečtu. Jo, nerozklikuju ten mail a hned to dávám do spamu, protože si s nima nebudu ničit zdraví. Přesně, ale nebudu rozšiřovat tak, jak jste mi to psali, vy, kteří jste mi blahopřáli dneska SMS-kami, díky za to všem, kteří jste mi popřáli. A tam mi psali manželé, abych se nenechal vytočit a rozčilovat. Nenechám. Já je normálně vyhazuju. Jsou to hlupáci. Ani to nečtu už, protože to nemá smysl. Tak. Tak, jak jsem tady hovořil o té prodavačce s Martinem Kollerem, tak mi teďka posílá jeden náš poslucháč mail, teď mi došel, že ten snímek ty prodavačky, která má na té ruce vytetovaný Hakenkreuz, takže je z řetězce Kaufland z pobočky ulice Plynární v Pražské Michli. Ale já jsem dostal zase informaci od další naší posluchačky, která mi napsala, že tato fotka, že už je staršího data a že ta prodavačka, když si stěžovali u toho Kauflandu, u toho vedení ty lidi, takže ji měli propustit právě kvůli tomu hákovému kříži. Takže nevím, co je na tom pravdy. Ale každopádně už tam prý nepracuje. Tak a teďka vám chci, vážení přátelé, přečíst něco, protože se to taky blíží a to jsou prezidentské volby. Poslal mi to zase náš kamarád a dopisovatel, abych tak řekl, předseda strany Česká prosperita, která je v hledáčku BIS jako extremistická a byla pozastavena pro extremismus, protože říkal pravdu. Ti lidé tam, tak jsem dostal toto. Já to přečtu, aby jsme věděli, kdo se uchází o prezidentský úřad. Je to o generálu Pavlovi. Kdo financuje kampaň generála ve výslužbě Pavla? Generál ve výslužbě Petr Pavel pokračuje v přípravách na svou prezidentskou kandidaturu. Mnohé průzkumy ho považují za favorita. Základnu pro kandidaturu Pavlovi poskytuje spolek pro bezpečnou budoucnost. Jehož provoz, podle slov samotného generála, stojí asi 1,5 milionu měsíčně. Hlavní účet spolku není transparentní, protože to nevyžadují žádné zákonné normy a ne všichni dárci a dodavatelé si přejí výše svých darů, respektive odměn zveřejňovat, uvedl sám Pavel. Má pravdu, to v tomto má pravdu. Tak jsem se na tajemný spolek, píše pisatel, pro bezpečnou budoucnost podíval trochu podrobněji. Spolek ovládají 4 muži a vznikl v roce 2019. Předsedou spolku je sám generál Petr Pavel.
Předsedou správní rady je diplomat, válečný štváč, otec starosty Prahy 6 a agent CIA USA doktor Petr Kolář. Členem správní rady je datový analytik, bojovník proti dezinformačním webům František Vrábel. Další známé jméno, že? Výkonným tajemníkem a statutárním zástupcem je ředitel think tanku Evropské hodnoty a analytik programu pro vnitřní bezpečnost Radko Hokovský. Z celé sestavy je více než jasné, že skutečným cílem tohoto spolku je protlačit generála do funkce prezidenta České republiky za každou cenu, kde bude hájit zájmy těch, co to celé platí. A zájmy občanů České republiky to rozhodně nebudou. Lidé, píše tady pisatel, pamatujte na to, bacha na ně, je to jen další chapadlo té v uvozovkách americké demokracie. Tak. Aspoň vidíme, jak to vypadá. A vážení, znova opakuji, a budu to opakovat do voleb podzimních častěji. Buďme rozumní. Volme strany, kterým můžeme věřit. Volme lidi, kterým můžeme věřit, které známe. Ale nesmí to být strany té vládnoucí pětikolky. A uvědomte si ještě jednu věc. Obcí v České republice je více jak 6,5 tisíce. Když se spočítají všechny finance, které ty obce spotřebují, tak je to mnohokrát více než celý státní rozpočet za několik let dohromady. Protože ty obce tím svým množstvím spotřebují ohromné množství peněz. A tím, koho si vzvolíme, tak tím těm lidem dáme právo s těmi našimi penězi nakládat. A vidíme, jak to pětikoalice vede v rámci České republiky, že bere peníze zdravotnictví, ale tu samou částku už nacpala ukrajinským uprchlíkům, i když mnozí z nich uprchlíky ani nebyli před válkou. Dejme si pozor, abychom je nevolili, protože pokud je budeme volit, tak už nám nepomůže vůbec nic. A teď další věc. No, to si nechám na někdy jindy, je to delší, ale řeknu jenom takové motto. Je naprosto neuvěřitelné, jak se anglosasům, tedy Spojeným státům, Deep State a anglické MI6, podařilo zotročit a zmanipulovat celou Evropu a podařilo se jim vehnat proti sobě do války dva největší slovanské národy. Pamatujete, kdo z národů měl za Hitlera největší oběti? Ano, byla tady genocida Židů. Bylo zabito, se uvádí, 6 milionů Židů. Ale Slovani přišli o mnohem více lidí, o více jak 30 milionů lidí, možná 40. Nikdo nenazval řádění Němců a nacistických zrůd, fašisticko-nacistických ve slovanských zemích. Jak to, že to není označeno za genocidu Slovanů? Jak to, že se o tom nikdy nehovořilo, že tady byla páchána na Slovanech genocida, stejně jako před první světovou válkou nebo během ní na Arménech ze strany Turecka? Tady to byla genocida Slovanů ze strany Němců. Nikde se o tom nehovoří. A přesto tady byla. A teď se jim podařilo to, co už tvrdil Clausewitz, že slovanské Rusko se nedá porazit jenom tehdy, když se poštve Slovan proti Slovanu. Podívejte se, co se děje v té nešťastné válce na Ukrajině. A čím to začalo? Majdanem. Sama Viktorie Nulendová, tajemnice státní, tajemnice, ona je trošičku jednodušší, nicméně obrovsky mocná, tak ta to prozradila sama, že celý ten Majdán zorganizovala
anglosaské tajné služby CIA a MI6, nezapomínejme na Angličany, Angličani ovládají i Ameriku, Rothschildy, kteří sídlejí v Londýně. Stálo to 5 miliard dolarů a dostali se k moci nacisti. Podívejte se jenom, teď dneska mi zase přišly maily fotek těch Azovců z toho pluku Azov, kteří se vzdali Rusům v tom Azovstálu, tak oni je potom vyslékli, vyfotili a dali to na sítě. To je neskutečný, kolik z nich má na sobě fašistické, nacistické symboly. A svět mlčí. Jenom Čechů za druhé světové války nacisté zavraždili, němečtí nacisté zavraždili 365 tisíc. Na to se zapomíná. Je to, vážení přátelé, je to velmi smutné. Velmi smutné. A proto tady píše zase Zbyněk Štěpán, že náš život pro tyto lidi nemá vůbec žádnou cenu. Tak já se omlouvám, znova jsem tady hovořil celou hodinu, ale nedivte se mi. Ono za ten týden se toho v člověku nahromádí moc a já nemám jindy možnost vyjádřit své názory a své postoje, než právě v tomto pořadu. Tak proto vždycky hovořím v tu první hodinu delší dobu. Pokud se nic za ten týden nestane, co by mě nazvedlo nebo co by mě ohromilo, tak to je kratší. Tentokrát jsem byl nejvíce překvapen a šokován s tím, co udělali ty naši fanoušci v těch Helsinkách. Žádný jiný stát, žádný příslušník jiného evropského i zámořského v hokeje, protože jsou tam kanadští turisté, američtí, neměl tam tu ukrajinskou vlajku, jenom ty naši. A teďka nechci být sprostej. Co to je za lidi? Já mám rád historii, to víte. A my jsme jeli přes Křivoklát, opět Křivoklát, jeli jsme se podívat na Berounku, ta je srdečná záležitost Berounka, nádherná řeka, která je i v současné době tak krásná, že to člověku v podstatě přinese do duše klid a nabije ho to energií. A teď si představte, že na jednom z nejvýznamnějších českých královských hradů Křivoklátě nevisela československá nebo teďka česká vlajka. Visela tam ukrajinská vlajka. Já jsem říkal, Přemyslovci se musí obracet v hrobě. Kam to jejich potomci dopracovali? Vážení přátelé, máme 20. hodinu. Já se na 4 hodinky odmlčím a hned ve 8:45 se pustíme do diskuzí, do vašich SMSek, do telefonátů na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Za 4 hodinky se budu těšit, moc těšit na vaše příspěvky. Je po přestávce a velmi nerad jsem přerušil tuhle nádhernou píseň Věry Špinarové, protože to je opravdu chorál. Nicméně je tady hrozně moc SMSek, takže musím hned do toho se dát. Dobrý večer, přeji pane Kapale. Mám dojem, že nejde jen o diskreditaci Svobodného rádia a prezidentského kandidáta pana Skály. Řekl bych, že očerněním Svobodného rádia se pokusí pětikolka odstavit některé vaše hosty, hlavně z SPD. Přeji vše dobré všem posluchačům i osazenstvu rádia, píše Vojta. Ano, je to i takhle se to dá říct, protože SPD jim opravdu hrozně moc vadí právě proto, že říká ve sněmovně pravdu a říká to, co se nechce slyšet. No a u nás, protože my jsme mediálním partnerem SPD, tak u nás mají poslanci SPD, včetně předsedy Tomia Okamury, mají hodně prostoru a je to hlavně proto, že to je jediná
politická strana ve sněmovně a už v podstatě třetí volební období, když počítám Tomia Okamuru, tak která říká pravdu a pere se za nás, za české lidi. Takže i to je možné, že jim vadí, že tady u nás má SPD tolik prostoru. Další SMS-ka. Držím moc a moc všechny své palce, ať vám i nám vše dobře dopadne a vy nám ve Svobodném rádiu i jinde budete dál mnoho let přinášet radost a pravdy. Přeji stálou sílu a plné zdraví pro mnoho let. Karel z Plzně. Pane Karle, děkuji moc. Za tímto zdraví musím tady zaťukat. Za tímto zdraví jde. Vzhledem k tomu, kolik je mě let, tak to zdraví, na to si nemůžu stěžovat. Jsou na tom moji vrstevníci a spolužáci mnohdy mnohem hůře. Takže děkuji moc a budu se snažit, stejně jako všichni ostatní členové týmu Svobodného rádia, abychom vám přinášeli co nejdéle ty nejlepší informace, tedy pravdivé informace, které se nikde jinde nedozvíte. Tak teď se podívám na další SMSku. Ale nejdřív mu telefonát, protože teď jsem měl SMSku, tak mu telefonát, jenom si beru sluchátko, abych slyšel. Tak a teď jsem to splet. Já se omlouvám tomu, kdo volal. Já jsem klepnul na špatné tlačítko. Takže mu SMSku a prosím, zavolejte znova, já vás jsem už správně. Dobrý den, pane Kapale, děkuji jako vždy za vše, co pro nás děláte a jsem moc ráda, že patřím do zdravé 10% menšiny a doufám, že se zase zvětší, s pravdou je zvětší ty posluchači, že se s lidmi nedalo nikdy moc bavit, ale poslední dva roky je to katastrofa. Držím palce a věřte ve výhru, přece pravda musí zvítězit a hned po výplatě zase ráda přispějí. Dáme jim na prdel. Posluchačka Dagmar. Paní Dagmar, děkuji moc a já bych si to strašně přál, abychom to opravdu takhle dotáhli. A teďka první zkouška bude na podzim v těch komunálních volbách. Tak a teď ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím. Zdravím. Chtěl jsem vám popřát všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví k dnešnímu svatku. Děkuji. A se vám daří ve všem a za vaši práci poděkovat za úžasné pořady, to dáte celou radiu a se vám ve všem daří a tak všechno. A se furt jako vždycky, víte, že vás mám rád, takže... Děkuji moc. Já mám rád, jak se říká, jako budovka zatvrdělé dětky, jako dobré, jako, že abyste věděli, jako, že perfektní, tak to má být. Jako, zatvrzelej to já jsem, ano. A to je to, ale jak perfektní, jako, že hlavně a ten Elanor vydrží furt a perfektní. Děkuji moc, pane Bohdane. Takže mějte se pěkně a dneska dostat nemám perfektně, takže jsem spokojený a ten perfektní host máte, hlavně teďka ten zase se díval, tam máte nějakou novou doktorku, takže... Ano, bude to velice zajímavé a právě to bude o té nutnosti spojovat všechny vlastenecké síly v komunálních volbách v Praze. Proto jsem tu paní doktorku vzal. Aha, tak to jsem si věd. Dobře, tak děkuji ještě jednou a mějte se krásně. Taky, děkuji, nashledanou. Tak a... vemu další SMSku, poděkování platí paní Dagmar, jestli jsem to neudělal, tak ještě děkuju moc a jdu na další SMSku. Zdravím a velesklon. Tak jak si představujete podzim a zimu 22-23 bez plynu, ropy a surovin z Ruské federace, pane Kapal? Krveprísedník Honza z Kralup. Pane krveprísedníku, my se na to připravujeme tak, že my máme nadělané dřevo, natopení dřevem, abychom nebyli závislí na plynu a nemuseli topit plynem. A uvažuje Soňa o tom, že budeme muset si zajistit i nějaké vaření, protože my vaříme na plynu. A já se obávám, že budeme muset udělat opatření, abychom mohli uvařit to jídlo i na tom dřevu, kterého máme zatím díky bohu dost. A věřím, že ještě nějaký pátek ten náš kontakt, od kterého bereme to dřevo z těch lesů,
takže vydrží a dřevo bude. Protože se v hrozně moc dřeva, hlavně toho kůrovcového, zapakatel vyvezlo do světa. Včetně Japonska a představte si Kanady. Aby Kanada si nemusela své lesy kácet, no tak kupovala laciné dřevo od nás. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Vladimíre. Poslouchám o té šikaně i šmejdech, co vám píší nepěkné maily, a o to více bych vám nejen k dnešnímu svátku, ale na každý den rád popřál hodně zdraví, sil i štěstí v kruhu těch, co za to stojí. A věřím, že nejen jménem mým, ale i dalších posluchačů děkuji za to světlo na konci tunelu, které vaše vysílání pro nás představuje, píše Jirka z Pardubic. Pane Jirko, děkuju a děkuju i za velmi pěkné maily, mnoho z nich to jistě víte, používám, abych informoval naše posluchače. Takže děkuju moc, pane Jirko do Pardubic, no a věřím, že tady ještě nějaký ten čas vydržíme a budeme vysílat pro vás. Tak ještě další SMS-ka. Dobrý večer. Největší neštěstí pro jakékoliv volby v České republice je Praha. Myslím voliče. Jsou naprosto myšlenkově jinde. Jsou to prostě většinou úředníci, píše Milan z Prahy. Pane Milene, máte naprostou pravdu. Vždycky po každých volbách já si vemu takový ten seznam, to se dá najít na tom internetu, a koukám, jak kdo volil a koho volil. A opravdu velká města, ale především Praha, je naprosto unikátní. Zatímco jinde v republice se volí, řekl bych, napříč, tak v Praze vždycky, skoro vždycky, vítězí ODS a TOP 09. A u té TOP 09 to je opravdu naprosto nepochopitelné, zvláště když se do čela dostala ta žena, která to teďka vede, protože takhle hloupou ženskou, takhle arrogantní navíc ještě, snad naše politika od listopadu 89 neměla. A já jsem tady nehovořil o tom, že ona je tak nabubřelá, že si nechává nosit jako carevna nebo císařovna veškeré jídlo ve speciálních poklopech, speciálním číšníkem, a je to na stříbře, pozlaceném stříbře. A já jsem si říkal, to snad nemůže být pravda. Ale když tady byl minulý týden Tomio Okamura, tak jsem na to zavedl řeč a opravdu mě to potvrdil, že to všichni ve sněmovně vědí, že paní Adamová Pekary nechodí na oběd s ostatními, ale nechává si to nosit jako carevna. Něco podobného, takhle z historie víme, takhle se chovala ve Francii Marie Antoaneta. A jak dopadla, víme. Bohužel, gilotinu už dávno, no bohužel, ono, když vezmeme těch tisíců obětí v té francouzské revoluci, tak bohu dík, ta gilotina už je na smetišti dějin. Ale to, co dělá paní Pekary, to je něco tak neuvěřitelného. Takhle se nechovala ani žádná první dáma, tedy manželka prezidenta. A nevím o tom, že by si někdo z premiérů nechával takovýmto způsobem na stříbře pozlaceném nosit jídlo do své kanceláře, jako to dělá tadlensta osoba, jejíž IQ, a neplejte si nějaký ty její tituly, prosím vás, ty se mají velice lehce koupit, tak jejíž IQ je teda opravdu na velmi, ale velmi nízké úrovni. Tak další telefonát vemu. Já vás zdravím, Pepo, dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu, zdravím posluchače. Chci vám hlavně popřát všechno nejlepších svátků, pane Kapale. Děkuju. To je takový to první a
A jako nevím, mě to osobně nějak tohle to, co se všechno děje, nezrušuje, protože už o tom povídáme strašnou dobu a nikdo nám nevěřil a tak dále, takže je potřeba opravdu, aby si to ti lidé prostě prožili. Bohužel se svezeme s nimi. Ano, bohužel se svezeme s nimi, ano. Bohužel se svezeme, ale jak říkáme, naděje umírá poslední a svou zemi neopustím a budu ji bránit i za cenu vlastního života. Takže lidi, držte se a nezdávejte se a bojujte a podpořte Svobodné rádio, protože to je jediná svobodná vlna v této těžké době. Děkuju moc, vážený pane Kapale, a přeju krásný zbytek večera. Já vám děkuju za přání a dobrou noc. Tak to byl Pepa ze severu, a vemu další SMSku. Dobrý den. Člověk nemůže pořád pochopit, kde zmizela ta schopnost rozeznat pravdu, kterou na vašem rádiu jednoznačně poskytujete od lží v různých formách. Co se to stalo s lidmi? Ztrácejí put sebezáchovy, nebo co to vlastně probíhá? Držte se, pane Kapale, myslím, že je nás mnoho, co jsou s vámi. Marian K. ze severní Moravy. Pane Mariane, moc vám děkuji. Vy jste naším pravidelným posluchačem, častým přispívatelem, děkuji vám moc. A co se stalo s těmi lidmi? Víte, ono to je v podstatě strašně stará záležitost. Ono už se to dělo dávno a dávno před naším letopočtem a před antikou dokonce. A určitě víte, že ve starém Řecku vznikl název a vznikla vůbec politický směr demokracie, tedy vláda lidu. Zakládali to tam filozofové a prvním vládcem byl Perikles. A už tehdy Perikles prohlásil po určitých letech, že demokracie je špatná, ale je to nejlepší forma vlády, jakou lidstvo kdy poznalo. A už tehdy za Perikla ve starém Řecku se dělo přesně to, co se děje teď. Byly tam určité kruhy, které chtěli ovládnout tu zemi, bohatou zemi, kteří chtěli vydrancovat tu zemi pro sebe. No a ti si zaplatili, říkalo se tomu tehdy klaka. Zaplatili si lidi, kteří proti tomu Periklovi a proti těm demokratům dělali binec. Řvali na ně, uráželi je. Přesně to se děje i dneska. Od té doby do dneska se říká zaplaceným hercům, teda herci zaplaceným posluchačům nebo divákům v divadlech klaka, když chtějí, aby jim tleskali, i když by si to třeba nezasloužili. A od té doby ten vývoj technický šel tak dál, že představte si, že za první světové války byli v celém Rakousko-Uhersku tehdy ještě novinami zmanipulovaní lidé, že šli do té války se zpěvem na rtech a křičeli do Vánoc jsme doma po vyhrané válce. Byli zmanipulovaní tiskem před první světovou válkou. Vystřízlivěli ti lidé, a to Češi tedy měli v té době ještě zdravý selský rozum, během té války, která neměla tolik obětí, přímých obětí válečných akcí v řadách civilistů, ale vládl šílený hladomor, protože nebylo kdo by sel, nebylo kdo by sklízel, ženy to všechno nestačily a veškeré potraviny a ty výrobky a všechno šlo na armádu a na frontu, takže umřelo mnoho lidí a hlavně dětí hlady. A to se všechno projevilo v tom 18. roce, kdy se bojovalo o vznik Československa, protože ti lidé nechtěli tu habsburskou nadvládu. Nechtěli, aby je zase někdo vehnal do války, kde budou umírat děti hlady. A
Ten tisk tomu tehdy také napomohl. To byl ale vlastenecký tisk. A teď si vemte, my tady máme elektronické sdělovací prostředky a hlavně tady máme nejvíce sledovanou televizi a různé ty pořady. A ty lidé, ti jsou totálně vymytí mozky. Oni si, představte si, že oni si nepředstavují, že to, co dělají, že je něco špatného. Oni si představují, že oni jsou ti vlastenci, kteří podporují naši vládu. Oni jsou přesvědčeni ve své podstatě o tom, že tato vláda to dělá nejlíp ze všech vlád, co tady byly. A stejně, jako za té první světové války, byli ti lidé během světové války vyléčeni z optimismu, které do nich zmanipulovaný tisk lil, když neměli dětem co dát, tak stejně tak vystřízliví, aspoň doufám, většina tohoto národa až na podzim skutečně přijde ta veliká potravinová a energetická krize. Je spousta lidí, kteří mi píšou, tyto sluníčkáři, prosím vás, co tam strašíte, dítě, podívejte se, jídla je všude dost, oni píšou, žrádla je všude dost, jezdí se furt stejně. To jsou lidé, kteří vůbec nevidí na špičku nosu. Zřejmě jsou to praští nebo městští lidé, kteří vůbec neznají systém zemědělství a potravinářství. Lidé, kteří jsou z vesnice a měli záhumenky nebo nějaké pozemky, kde si něco pěstovali a chovali nějaké zvířata, tak věděli moc dobře, že tento rok se bude urodit na příští rok, abychom měli co jíst. Tento rok jíme to, co se urodilo nebo nakoupilo minulý rok. Já jsem měl, když mě vyhodili z práce, tak jsem měl hospodářství. Já jsem se tehdy zařekl, že moje děti se budou mít dobře, když mě vyhodili z té práce. A nejdražší bylo jídlo, takže jsem byl v podstatě soběstačný. My jsme nekupovali řadu let vůbec maso. Všechno jsem si odchoval doma. Od králíku, slepic, krůty, brojlery, husy, kachny, prasata, králíky. Všechno jsem to obhospodařoval. A věděl jsem, že krmení z jednoho roku a přes zimu mi přinese to maso příští rok. Protože to tak to zkrátka je. Tito lidé, městští lidé, si to neumějí uvědomit. Protože dnes se peče chleba a rohlíky z úrody loňské. Jestliže letošní úrodu náš stát velkoryse prodal za pakatel, především Polákům, tak příští rok, abychom měli ten chleba z čeho dělat, taky budeme kupovat třeba ze 300 nebo 400% příplatkem. Takže se vůbec nebudeme moc divit, že chleba bude stát 100 i víc. A to jsou ti, kteří toto nikdy nezažili. Je to to samé, jako mi moje švagrová z Prahy říkala, když jsem měl ten dobytek, kdy to roste samo. Že jsem pracoval 16 hodin denně, nebo 14, abych nekecal. To neviděla. Ona si řekne, ono to roste samo. Jenomže ono to taky musí něco žrát. A to se musí sehnat. A to je právě ta manipulace těmi médii, že většina těch městských lidí si toto nedokáže uvědomit. A myslí si, že když je teď dostatek potravin, jsou sice dražší, než byly vloni a vodost, ale přece jenom se to dá ještě zvládnout. Takže to též bude i příští rok. Na podzim, zimě a příští jaro. A ono to tak nebude. Proto jsou ty lidé nevidící si ani na špičku nosu, protože to neznají. Chybí tady osvěta, chybí tady i vůle, aby si to zjistili všechno. Hlavně, že to říká pan premiér. Vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Michal, zdravím vás, pane kapele, gratuluji ke svátku a zdravím všechny posluchače. Teď, co jste zrovna se dostal, tak jste mi trochu teda sebral vítr z plachet, nicméně něco mi přece jenom bylo.
Ale to je dobře, že jste to zmínil. Já měl totiž na mysli doplnit ty vaše předchozí věci z dneška tím, že vlastně lidská zkušenost, ačkoliv máme ty chytré mozky a zkušenosti a písemné záznamy a všechno, takže de facto je nakonec nepřenosná. Že skutečně, kdo si na tu práci nešáhne a na tu nouzi, ten si to vůbec nedovede představit. Ano, je to tak. A pak je problém českého člověka, že nedokáže skládat k sobě ve správných logických souvislostech různé věci. Česká konzumní ovce, kterých tady bohužel je velmi výrazná procenta, já střelím tak 80 a to jsem ještě možná opustá, tak ona vidí jednotlivé větve na stromě, už se nedokáže podívat na to, že ty větve jdou z jednoho kmenu a už vůbec se nedokáže podívat na to, že ten kmen končí někde v zemi a tam je kořen toho všeho. Hmm. To je vlastně asi problém toho, proč jsme v těch situaci, v jaké jsme, že takový konzumně vychovaný mozeček, což mimochodem, co jsem docela nedávno slyšel určitý rozhovor s psychologem, ta konzumní výchova mozku, to jeho zaměření konzumním způsobem, má podobně destrukční vliv jako drogy a může být nevratné. To znamená, že takto naučený dlouhodobě mozek už se nikdy nemusí k logickému myšlení vrátit. A nevrátí. Může, ale nemusí. Jo, je to prostě jako většinou drobný... se nevrátí, ano. Já jsem to studií četl. Ano. Jeden ze stav z těch drog se dostane, nebo z alkoholu, budíš, ale ten zbytek je prostě bez šance. Ano. Tak, a takže dejme si nějaký kontext. Co nám ukázala válka na Ukrajině? Ukázala, že druhá světová válka skutečně neskončila a že fašisté ji neprohráli, ať se nám to celou dobu tvrdilo. Fašisté si jenom transformovali ten svůj plán na ovládnutí světa do konzumní společnosti. Vlastně projekt Paperclip a podobně, většina fašistů infiltrovala tajné služby a vládu USA jako v té době nejmocnější země, čili prostřednictvím té moci, té ekonomické a průmyslové USA, vlastně začali budovat tu třetí říši jinak. Protože zjistili, že to střílení není tak efektivní, je to velmi drahé a je to velmi riskantní, protože jako v té válce můžete zastřelit, v podstatě někdo mohl zastřelit toho Hitlera a Stalina, tam jako fakt nevíte, jakmile to vypukne ve velký, malý tady bombardéry, tak těžko říct, tam to opravdu může spadnout různě. Takže to přetransformovali na tu ekonomiku, kulturu a na takový ten celkový konzum. Tady bych jenom zmínil, jak ten váš přístup ke sportu naprosto je sdílím a není to jenom domněnka. Ten sport, víc zase protokoly siomských mudrců, je jenom jedna z věcí, která se používá na tu výchovu, na tu debilizaci ano, člověka. Ano, to jsem tam neřekl, na debilizaci člověka, no, občanstva, no. Ano. Takže ten sport vlastně už není nic jiného, ne. Než jedna z pák na zhloupnutí prostě lidí, na odvedení od skutečného světa. A zase se vrátím do historie. Proč ve starém Římě vznikly chléb a choloseum a chléb a hry? Protože potřebovali, aby se lidi zabavili, aby lidi se o něčem hádali a aby jim do toho nekecali, aby se nebouřili. Tohle to dneska má funkci sport. Přesně. Tak oni mimo jiné také uspořádali jednu koloniální válku v té době a z jejich zisků vlastně to koloseum postavili. Hmm. Aby nám zase bylo jasno, jak se to dělá. No. Že to, že my se tady bavíme sportem, stojí životy někde v Africe nebo Bůh ví kde po světě, protože ty peníze na ten sport nevzniknou sami o sobě, no se na ně musí někde jako, jo, nějaká hodnota. Prostě. Já bych jenom poprosil o stručnost, protože tady je hrozně moc. A teď k tomu výsledku. Čili když nám ta ukrajinská válka, která je zase jenom jedna z mnoha, jo, nezapomeňme se dívat do Šangaje, do Austrálie a momentálně na Sri Lanku. Tam bychom se měli dívat víc než na Ukrajinu, jo? Do té Šangaje a na tu Sri Lanku. To je to, co nás čeká, pokud včas se nepostavíme na zadní a neřekneme dost. Jo? Nejlépe bych to vyjadřil přímo zase, až přijdou s těma fašistickýma nesmyslama typu COVID, teďka zase nějaký jiný neštovice a nějaký Bůh ví co. Tak my musíme říct prostě nasrat, hotovo. Ano. Nasrat, konec, to je jediné, čemu bude. Tak, ale už se mi tady dostaží dovolat další lidi, prosím vás. Takže máte pravdu, ale musíme to ukončit. Děkuju. Končil bych to, jestli mohu, dvěma optimistickými vězami.
Doba expirace páté kolonii tady u nás se pomalu blíží ke konci. Tato republika už je ve finálním stádiu totálního rozkradení a zničení. Nás si někdo za půl roku koupí za korunu 50. Mm. A v té chvíli, ne, že bych se na to těšil, ale docela mě to uklidňuje a baví, celá ta pátá kolona chci vidět potom z jejich ksichty. Oni si zvykli na tu bezpracné živobytí páté kolony, jenomže, jak říkám, doba jejich expirace už je velmi nachylená ke konci. To bude bez vás randa. Já to čekám na podzim a v zimě. Jo, jo, tom bych souhlasil. Tak jo, díky moc. Tom bych ten optimistický prvek. Dějte se krásně. Ty taky, naschledanou. Tak já bych jenom dodal o tom zblbnutí té především mladé generace, která od malé, od školky přes veškeré stupně vzdělávání je záměrně učená nepoužívat analytické myšlení a analytické schopnosti mozku, takže to neumí, protože když byla ne ve fóru ta slabomyslná Greta, tak se ptali novináři jedné té dívky, ne Greta, jedné takové té dívky, která se v ní viděla úplně a protestovala proti jakékoliv elektrárně, tak se jí ptali, no a když zrušíme tepelné elektrárny, jaderné elektrárny, tak ty větrné elektrárny a fotovoltaika to nezvládne, kde budeme brát elektriku? A ona odpověděla, no přece v zásuvce. To byla typická odpověď člověka, který je totálně zmanipulovaný. Tak, teď je mu další telefonát. Když už... Dobrý večer. Dobrý večer, Šárka z Plaví. Pane Kapela, zdravím vás. Chci vám přát všechno nejlepší k svátku dneska. Děkuju. Chci přát hodně zdravíčka a hlavně drž. A Svobodnému rádiu hodně úspěchů a hlavně co nejvíc trpělivosti. A chtěla bych se trošku vyjádřit k tomu, co dneska tam se řeší. Slyšela jsem komentář v chvilku a chtěla bych k tomu dodat jedno. Slyšela jsem rozhovor s panem doktorem Hnízdilem. Jestli vám říká asi tohleto jméno něco určitě z doby toho koronavirového řádění. Já ho znám, dokonce osobně. Skvěle. Je to má doktor, který taky má jakoby něco jako celostní medicínu, jak jsem pochopila. A on měl velmi zajímavý rozhovor, kde říkal, že vlastně to, co se dneska děje, tak pro ty lidi, co poslouchají neustále ČT1 nebo ČT3, tak je to taková určitá forma sugestce nebo nějaké takové hypnózy. A vysvětloval to tím, že vlastně, když lidi sledovali ty zprávy ohledně toho koronaviru, tak nebylo nic jiného, než kolik bylo nakažených, kolik zemřelo a stále dokola a dokola a dokola. Takže vlastně ti lidi tím byli velmi postižení a teď, když skončil koronavirus, tak tam je neustále válka, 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 válka. Takže vlastně je to jakoby takový programový systém, jak napůsobit na lidi. A jediná cesta, jak se z toho dostali, mají ty prostě tu televizi zavřít a říct si, že vlastně ten svět je v něčem jiném a zkusit se přeprogramovat na něco jiného, ale že už málo kdo to dneska dokáže. Že ten strach, který prostě v těch lidech je, je neustále pěstovaný a že ti lidé třeba jsou opravdu takhle víceméně ovládání, aniž by to tušili. Přesně takže... jste to, paní Šárko, pozjmenovala. Strach. Ano, ten, tady ta atmosféra strachu je programová. To je vypracovaný program dlouhodobý. Ano. Na tom pracovali opravdu i špičky vědecké a ten ano. strach ovládne potom masy. Proto taky se nevzbuřovali lidi třeba v koncentrácích, protože je ovládal strach. Logické ano. myšlení je potlačeno. Ten strach se dostane do takové fáze, že nic jiného než strach ten člověk není schopen vnímat. A v této ano. situaci je v podstatě celý svět, protože tak byl veden do strachu. Ale pane Kapala, když to vezmete, tak když to začalo, tak jsme takhle byli v tom stavu úplně všichni, si myslím. Úplně všichni. Sledovali jsme všichni zpravodajství, co se bude dít, jak to bude. A koukali jsme na ta čísla, jestli to bude klesat, bude to klesat, ale potom, když trošku jakoby se objevily jiné zprávy, tak kdo chtěl a dostal tu odvahu, tak si šel trošku jinou cestu. Ta šance tady je vypnout televizi, vypnout tyhle ty věci, co jsou kolem nás a snažit se prostě získat informace. Vím, že to dneska je těžké, že jsou weby vypnutý, ale máme známý v zahraničí. Je možný si ty informace získávat.
A i tohle to všechno není jenom o tom, že jsou to dezinformace. Dneska dezinformace, co to je? Dneska nikdo neví, co je pravda. Jo, je to strašně relativní. Už Čapek se zabýval otázkou, co je pravda, když tak vezmeme. Jo, je to strašně relativní. A teď je bude jenom o tom člověku, jak si to vyhodnotí a jak se k tomu postaví. Ale neustále jenom sledovat jeden kanál a věřit tomu, to je, kdybychom byli opravdu někde v nějakém dávné historii. Je to fakt jenom o lidech. Je to o lidech, ale je to o lidech, kteří musí mít odvahu, nesmí jim chybit to analytické myšlení a musí mít odvahu a vystrčit tu hlavu z pštrosího písku a získat si ty informace. Ono je totiž velice jednoduché nechat se zastrašit, podívat se na nějaký ten debilní seriál a tady nosit i připitomí roušky a takový, i když se ví, že to je na nic. A právě vy ani si neumíte představit, když my jsme tohleto upozorňovali od samého začátku, že to je nesmysl, tak co jsme dostali nenávistných mailů, telefonátů, všeho možného, právě protože ty lidi ovládal strach. Ovládali strach a na druhou stranu, nezlobte se na mě, teď to pojmenuju, ty lidi jsou líní si něco zjišťovat. Spousta lidí je líných si něco zjišťovat. Prostě věří tomu, co bylo. No ale je to tak o té pohodlnosti. Tak si, já vím, že to chvilku trvá, než to vyhledám, přeložím. Zavolám si, jo. Hmm. Je to tak, ale ta pohodlnost těch Češích prostě je taky. Víte, já se vzpomenu pana Trošku a jeho nesmrtelnou trilogii. No ženský, je to pravda. Vždyť to říkali ženský v krámě. Jasně, jo? Vždyť je to pravda, říkali to v televizi. Ano. Že televize lže, ono. To nikdo nechce připustit. Ne, no. To přesně ono. Tak jo, ano. Paní Šárko, takže to jsem chtěla říct k tomu, aby prostě lidi nevěřili úplně všemu, co slyší a pravdu, že jde i o jejich zdraví. Ten stres jako jde i na zdraví, že jo? Víme, že to je psychosomatický, ty nemoci a tak dále, takže opravdu mít zdravý rozum, zjišťovat si informace a nevěřit všemu, co kde slyší. Teď, nás budou, teď nás budou strašit s těma opičíma neštovicema, i když je to prkotina, jo? No, ono, jak co jsem poslechla, tak se to přináší snad nějakým sekretem nebo kousnutím. Tak ono to není virový, tak to asi tak zase jednou. Ne, ale oni z toho udělají něco podobného, uvidíte. No, to přesně o tom jsem přemýšlela. Jo? Tak jo, díky nebudu moc. Zdržovat. Mějte se ještě hezky. Jednou oslavte si hezky svátek. Díky, naschranou. Tak já teďka musím vzít asi nějakou SMS-ku, protože se mě zanedbával. Dobrý večer, pane Kapale, děláte dobře, že ty pravdy připomínáte hlavně před pozimními volbami, protože lidé rychle zapomínají. Děkuji vám, Milan z Brna. A máte pravdu, ono už staré latinské přísloví říká opakování matka moudrosti, a ono se to musí opakovat právě proto, že lidé mají velmi krátkou paměť. Tak aby se ta paměť oživila, tak se to musí opakovat. Tak takže se dneska zdravím a modlím se za vás. Víte, že modrá a žlutá je barva Rothschildu? Ivana Tesařová. Je, ano, vím. Paní Tesařová, díky za zdraví i za modlitby za mě. A já vám zase přeju, aby se vám vysílání Svobodného rádia líbilo i nadále. Tak a teď já se vemu telefonát. Dobrý večer. Šťastná, dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás a všechny posluchače a hlavně vaše největší posluchače pozici České republiky. Doufám, že si u toho udělali pohodlí. A chtěla jsem jenom takhle lehkosti říct, že teda už se chystám. Už mě si zavařuju tropické ovoce marmelády, dělám, doporučuji všem, protože si myslím, že nebudou citrony za chvilku, že nebudeme pomalu znát chutí, jaký bude ananas a tak dále. Takže jedu ve velkém pro celou rodinu. A chci to dát jako lidem, ať začnu taky, dokud ještě je tropické ovoce tady v obchodech. A jinak, jak jste se zmiňoval o paní Adamové Pekarové, že na stříbrném podnose se nechala jídlo, tak ještě možná chvíli, jo, pak to začnou nosit na hliníku, na šusy. No z hliníku, ano. A ten za chvilku taky nebude, takže byla na plastech. Takže už trénuje. nebudu zdržovat dál, jenom jsem chtěla říct, zavařujte marmelády. Ano, dobrá rada, děkuji. Díky, nasledanou. Nasledanou.
To je opravdu dobrá rada. Dobrý večer do studia, skvělý pořad. Co říkáte na to, že se České dráhy připravují na vyhlášení válečného stavu? Děkuji, hodně zdraví a štěstí k vašemu svátku, Pavel z Pardubic. Za prvé děkuji za přání k svátku, pane Pavle. A za druhé, já jsem to také někde četl a obávám se, že to nebude dezinformace. Asi takhle bych to řekl. Já se toho obávám, protože a jelikož dneska jsem se, nebo v poslední době jsem se dozvěděl, že už je tam pluk nebo dva pluky polské armády na ukrajinském území a směřují právě ke Lvovu. Protože Polsko proto taky dělalo tu nabídku na Unii polsko-ukrajinskou, protože by, kdyby na to přistoupilo se, kdyby to bylo možné, tak by okamžitě si zabrali pro sebe to svoje území, protože oni Lvov považují tradičně za polské město a součást Řeči Pospolité. Takže já se obávám, aby z toho průniku polských jednotek na Ukrajinu, jako člena NATO, prosím pěkně, tak aby z toho se nevyvinulo něco opravdu, opravdu horšího a ty České dráhy možná mají informace, které my ještě nemáme. Taky jsem to ale slyšel už. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěla jsem se zeptat, jak jste četl o těch 13 rodinách, tak proč obyvatele Anglie už něco neudělali? Mně to připadá, že na to kašlou jako u nás někteří, ne všichni. A jsou rádi, že tam ty zrůdy a psychopaty mají. Děkujeme a přeji hodně zdraví. Jana Sklatov. Paní Jano, ono to v té Anglii je trošičku složitější. Angličané v sobě mají geneticky zakódované největší mocnářství na světě, tedy anglické impérium, kdy to bylo opravdu největší impérium ve světě. Takže od toho, jak bylo veliké, tak se potom tradovalo, že to byla říše, nad kterou slunce nezapadalo. Jestliže zapadlo na jedné konci, tak na druhé straně v Indii zase vycházelo. A oni to v té Angličani v sobě mají zakódované. Na druhou stranu, oni tam mají tak nadnaředěné obyvatelstvo, že ti hrdí Albionci, jak se vždycky říkalo hrdý Albion, tak dneska pomalu vymírají. A ti mladí a střední generace, tak oni jsou, jak jsme se tady už o tom bavili, ovládání strachem. Nejenom strachem z nějakého covidu a nebo to, ale oni jsou ovládáni strachem o práci. V Anglii, prosím vás, teď v současné době je asi 2,5 až, někde jsem četl dokonce až 17 milionů lidí, ale řekl bych, že těch zhruba těch 3,5-4 miliony jsou blíže pravdě, kteří dneska nemají peníze na to, aby jedli každý den. Oni jsou na dávkách, přišli o práci a ty peníze jim stačí na jídlo obden. A tito lidé, kteří se nenajedí, tak mají ten psychický stav totálně zničený. Totálně jejich život se změnil ve strach. A ti lidé se nevzbouří, protože si řeknou, my se vzbouříme, oni nám nedají vůbec nic a my umřeme hlady. Takže ti hrdí Albionci pomalu vymírají a ti ostatní, ta většina z nich, už na to psychicky nemá, aby se bouřili. Navíc si musíme uvědomit, že velké procento obyvatelstva Velké Británie, konkrétně Anglie, už nejsou rodilí Angličané. A ti do nějakých revolt nepůjdou, ti potřebují klídek na ty své gengy, ti potřebují klídek na to unášení a znásilňování těch malých holek, jak tam zakrytí policie, jak se to provalilo. Takže obyvatelstvo Anglie nevyměnilo vládu a vláda vyměňuje obyvatelstvo. Totéž, prosím, pěkně hrozí u nás. Přesně totéž hrozí u nás. Další SMS-ka.
Zdař Bůh, pane Vladimíre, k vašemu dnešnímu svátku přijměte prosím moje upřímné přání zdraví, štěstí a hlavně spravedlnosti ve vašich kauzách. Díky za vaši práci, máte můj vděk a podporu alespoň duchovní, když už vás nemohu podpořit materiálně, píše Čochtan z Raspenavy. Pane Čochtane, děkuji za tu morální podporu a když nemůžete materiálně, tak klikejte na reklamu, ono to taky nějaký ty penízky přinese. Ale jinak děkuji za podporu. Další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale, dovolte mi popřát vám k svátku a hodně sil a dobré zdraví do dalších let. Ať se vám daří vaše výborná práce ve vašem rádiu. Děkuji, Michal 62. Do konce května pošlu ještě příspěvek. Pane Michale, vy jste pravidelným přispívatelem, děkuji moc a děkuji i za to přání. Tak a ještě vemu. Dobrý večer, pane Kapale, hovada mezi fandama se najdou vždy. Bez Rusů mistrovství světa stejně nemá úroveň. USA by na mistrovství světa neměla hrát od jeho vzniku. Mirek Pelant, držím palce. Kdyby se to opravdu bralo tak, pane Pelanté, Mirku, jak to berou ty sankce na Rusko, no tak by tam Amerika vůbec nikdy nemohla hrát, protože ta agrese Spojených států trvá 200 let, přes 200 let a to ještě žádné mistrovství světa tehdy nebylo. Takže máte naprostou pravdu, souhlasím s vámi, že by tam Spojené státy vůbec neměly co dělat. Zdravím, pane Kapale, tipnete si, který hadr vlaje na Karlštejně. Je to vlajka EU, Marek od Pardubic. PS, ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba vystoupit. To je totéž, jestli vlaje na Karlštejně, na hradě, který je srdci českého člověka nejbližším, to je nejvíc, nejčeštější hrad. Vždyť na něm byly uchovány korunovační klenoty. A jestliže tam vlaje vlajka Evropské unie, tedy společenství, které neuznává OSN, které vůbec právně neexistuje, je to jenom dobrovolný svazek evropských zemí a ta vlajka by vůbec neměla oficiálně nikde zavlát. Nicméně jsem přesvědčen o tom, že na každém královském hradě, na každé úřední budově by měly a směly být bez vážných výročí a vzpomínkových akcí, tak by měly být vyvěšeny pouze české vlajky. A na Karlštejně ten Evropské unie je taky výsměch. Tak poslední SMSka. Pane Kapale, k dnešnímu svátku vám přejeme hodně zdraví a jsme rádi, že vás máme. Radek a Dana z Moravy. Děkuji moc za přání. Já jsem rád, Radku i Dano, že máme takhle skvělé posluchače, protože bez vás, našich posluchačů, bychom mohli skákat po hlavě a ušima se odstrkovat a nebylo by to nic platné. Takže všechen dík patří vám, našim posluchačům. Tak a ještě jednu SMSku. Pane Kapale, přeji vám celého srdce jen to nejlepší k svátku. Nestíhám, ale snad to přijmete také opožděně. Děkuji, Věra z Kutné Hory s rodinou. Paní Věro, ještě není 24 hodin, ještě je 23. května, takže to není opožděně. Děkuji moc vám i vaší rodině. Vážení přátelé, a to už byla poslední SMSka, na kterou jsem stihnul odpovědět. Podívám se zítra na ty, co jsem nestihnul a pokusím se, když tak odpovědět zítra SMSkami. Já se s vámi dneska už musím rozloučit, předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a budu se těšit zase na zítřejší vysílání. Ode mě to je dneska všechno, přeji vám dobrou noc. No a protože se tady v poslední době díky covidofašismu a ukrajinské válce nehovoří o velkém nebezpečí, a to je islamizace Evropy a České republiky, tak si pustíme na závěr Ortela a jeho Mešitu, abychom si to připomněli, že tady máme ještě další nebezpečí, které nám opravdu akutně hrozí. Ode mě to všechno a přeji dobrou noc.